Černému, což je náš hlavní fotograf pro Strongman Team Morava. Umí fotit profesionálně veškeré různé aktivity od svadeb, sportovních akcí až po vše možné další události. No a poděkování samozřejmě statutárnímu městu Opava. Tak Radku, pojď. Jdeme. Pěkně. Rozvážným krokem, ale zcela důsledně Rado Grosa, jestli za to je taky náš... Pojďme všichni, fandíme Rapsovi! Super, hej! Jdeme, vydrž! Jdeme! Dobrá práce! Bez jediného zaváhání, super, ne? Přátelé, na možná...